tady je fakt hodně silný déšť teďka, tak dobrý. Tak jo, jsem zase zpátky doma, to jo. Vypadá to, že všichni vesničani jsou taky uvnitř. A počkat, co to máme tady? Tady je nějaká truhla, tu jsem tady určitě nenechával. Takže zajímalo by mě, co tam je. Cože? Water Admin Sword? Co to je? A dokonce to má 1001 attack damage. Tak to jsem ještě nikdy v životě neviděl tak silný meč, jo. A jak se to tu podělo, jo. A Bedrock Chestplate, jo, ten bude taky hodně dobrý. No každopádně máme tady nějaké psaní k tomu. A nemá to dokonce žádný název, což je docela zajímavé. Takže se jdeme podívat rovnou tam. Co je sakra tohle? Vypadá to jako nějaké souřadnice a tady je nekonečné nějaké úplně znaky, to vůbec nevím, co je. Takže asi bych to měl zjistit jedině tak, že půjdu na tyhle souřadnice, jo. No každopádně... máme tady tenhle ten Water Admin Sword, který nevím, co úplně přesně dělá. Každopádně určitě bude dělat to, že bude dávat hodně, hodně velký damage. No a já musím teda počkat, než přestane pršet. Ale mezi tím si tady můžu vzít nějakou výbavu, co si budu brát sebou. Takže určitě celý armor si takhle sebou vezmu, protože to určitě budu potřebovat. Kdyby se tam něco náhodou podělo, tak máme tady krumpáč meč. Motiku si brát nebudu, to asi není potřeba. Tak, všechny takhle nástroje, no a teď už mi stačí jenom počkat, než přestane pršet. Tak jo, no tak, už by mohlo přestat pršet. Nice! Vypadá to, že už přestalo pršet konečně, takže já se můžu vydat na ty souřadnice. Jakže to přesně bylo? Tak jo, nice, tak snad tam dorazím, takže za chvilku se vám ozvu, jak už tam budu, jo. Tak, a podle všeho bych se měl blížit už k tomu místu a... Co je sakra tady tohle? Proč tady tyhle stromy nemají žádné listy, jo? To vypadá dost zvláštně a něco mi to připomíná, ale nejsem si tím vůbec jistý. Za chvilku možná pochopíte co a nebo už to možná chápete. Každopádně tohle připomíná něco, co dělá Herobrine, takže to vypadá dost zvláštně. A doufám, že ho tady nepotkáme, to by nebylo úplně milé. No, něco se tady rozhodně ale stalo a ty souřadnice by měly být přesně tady. Takže jo, směřuje to k tady téhle hrobce, což vypadá dost zvláštně a já bych se tam šel ale podívat, protože přece jenom potřebuji to prozkoumat, když jsme dostali to psaní až k domu. Každopádně určitě nezapomeňte zanechat like a odběr se zvonečkem, pokud se vám tohle videa líbí. No a já to jdu tady rovnou teda vykopat, snad to nebude nějak ultra nebezpečné, takže ukáž. Co je sakra tohle? Tady je nějaký žebřík a jsou tady hnedka spajky, tak tohle vypadá hned dost nebezpečně. Je to takhle celé odkopu. No a očividně tady něco fakt je a tam dole vidím lávu. To není vůbec dobré, jo. No, každopádně, co mám teda udělat? Určitě nebudu skákat dolů, to bych se zabil, takže budu to muset takhle nějak přeskákat. Hop, dobrý, tak jo. Vypadá to, že to možná nějak půjde. Sakra, tak teď jsem úplně sletěl, ani jsem nevěděl jak. Jo, takhle po těch žebříkách se postupně musím dostat nějak až dolů úplně. Ne, dobrý. Teďka jsem málem spadl na ty spajky, jak jste si mohli všimnout. A dobrý, nice, zatím to jde. Kolik jich tady je? Jich je tady docela dost těch skoků, takže uvidíme, jak to zvládnu. Jo, a tam dole spadly rovnou ty bloky, co jsem vykopal. Au. Ne, dobrý. Ale celkem se to dá, tady nesmí spadnout do té lávy, dobrý. A jo, co to tady máme, sakra? Vypadá to jako nějaká parkour mapa nebo něco takového. Jo, kdo si tady pro nás připravil takovýhle parkour? To nebude jen tak, tam se bude určitě něco ukrývat. Takže já to takhle, dobrý. A teďka už nemůžu se vrátit zpátky, protože bych tady spadl do té lávy. OK. Tak jo, ale tohle vypadá hodně nebezpečně, nevím, kdo tohle připravoval, ty jo. No, každopádně, jdeme se rovnou na to vydat, takže 3, 2, 1, teď skáču, nice. Zvládl jsem první skok, zvládl jsem i druhý skok. Tak, tady musím vyšplat po žebřících, ano, přesně tak. Dobrý, přeskakuju dále. No a zatím to celkem jde, dobrý, tak, nice. No a vypadá to, že to celkem půjde, tady není žádný žebřík, takže, ale ne, já jsem spadl tady, ne. Já budu muset se odsud nějak rychle dostat, tohle určitě není dobré. Tak, dobrý, já se musím takhle vystavit úplně nahoru a musím se tam nějak dostat nahoru, jo. Tak jo, už jsem konečně nahoře a to jo, tohle vůbec nebyl dobrý skok, to jsem trošku nedomyslel, tak jo. Máme tady další skok, tenhle byl taky docela takový zrádný, ale naštěstí se mi to povedlo. A to máme tady poslední, nice. Takže jsme tady, no a teďka nesmíme pokazit tady tenhle skok, protože to by nebylo vůbec dobré, kdyby jsme spadli zase tady. A dobrý, zvládl jsem to, no a co je tohle?
Tohle vypadá jako nějaké bludiště, že jo? Jo, rozhodně to je bludiště a je tady takováhle láva, takže o to je to nebezpečnější. A kam jsem to sakra došel? Jo, tady to určitě není správná cesta a vypadá to, že tady se dá celkem lehce ztratit, tohle bude celkem těžké bludiště. No a dobrý, doufám, že jdeme nějak dobře aspoň. Tak, tady to projdu někam. Tak, super. A kde jsem teďka? Jo, takže se tady zase asi vrátím, nebo nevím, kudma jsem vůbec přišel. Sakra, já už jsem se tady ztratil mezi tím. Tak jo, zkusíme to třeba tady. Co máme tady? Kde je vůbec ten východ, nebo kudma jsme přišli? Tady jsme přišli, takže já to zkusím tentokrát tady na druhou stranu. A snad to někam povede. Ale vypadá to tady dost chaoticky, takže vůbec nevím, jak se to povede. Tady nic, tady taky ne. Tak, ale dobrý, vypadá to, že možná se někam dostáváme. A co máme tady? Dobrý, zatím to pořád někam vede, takže já tady si rychle to takhle přeskáču. Tak, a tady to máme zase slepé. Ach jo. A zase to máme tady slepé. To si ze mě děláte srandu. Tak jak se mám tady dostat někam? Tady jsme ještě nebyli, nebo byli? Já už se v tom ztrácím docela, tyjo. Tak. A tady. Takhle. A vypadá to, že jsme se konečně někam dostali. Myslím, že je to správné, jo. Tady to vypadá celkem jako v jeskyni, takhle, takové normální. No a vypadá to, že tady máme kvíz, takže musíme dávat pozor. Takže kdy zombie zhoří? Když na ně svítí slunce, když na ně svítí měsíc, no tak tohle je celkem noobská otázka, tohle ví asi každý. A samozřejmě, když na ně svítí slunce, že jo, takže tohle je celkem lehké. Nice, takže máme to. Kdy byl Minecraft vytvořen? 2009-2011. Takže samozřejmě můžete napsat do komentářů teďka, co si myslíte, jestli byl 2009 nebo 2011. No a já to samozřejmě vím, bylo to 2009, takže jdeme zpátky. Počkat, tohle vypadá na docela zvláštní otázku. Kdo je nejsilnější mob v Minecraftu? Ender Dragon nebo Herobrine? Ale Herobrine přece není Minecraftový mob, nebo respektive on není ani ve hře, takže... tohle je docela zvláštní, ale vzhledem k tomu, že to je tady takhle dané, tak bych řekl, že to bude ten Herobrine, i když správně by to měl být Ender Dragon, ale zkusíme teda toho Herobrina. Jo, a vypadá to, že to někam vede, a co je sakra tahle místnost, tohle vypadá dost crazy. A vypadá to tady podobně, jako to vypadalo tam venku nahoře, takže asi jsme tady správně, jenomže jak tady zjistíme, co se tady děje, vypadá to tady celkem normálně. Jediné, co mi nesedí, jsou tamhle ty dva obsidiány. Takže naštěstí mám tady sebou diamantový krumpáč a budeme to moct prověřit. Já si tady pro jistotu připravím tady tenhle ten meč, kdyby náhodou tam na nás čekalo něco nebezpečného. Takže můžeme jít rovnou na to, si myslím. Tak, v rychlosti to tady takhle vykopu. No a hnedka vlastně uvidíme, jestli tam něco bude nebo ne. No tak pojď. Tohle bychom měli. No a... ne! To si ze mě děláte srandu. On je tam fakt Herobrine. Tak tohle je nějaká tisíc let stará hrobka Herobrina, tyjo. Která nebyla dlouho objevena až doteď. Ale nevím teda, proč to přišlo zrovna mě, ty souřadnice, tady toho. Au! On mi dává hity a ještě jsem se k němu ani neprokopal. Tak vypadá to, že budeme muset jít takhle na souboj. Takže já se tam prokopu a vypadá to, že tam má nějaký poklad. Takže tam stejně budu muset jít, pokud si zjistit. Ale ne, jde po mně. Co? Počkat! Já už jsem mu teďka ubral 2000 hápek a on pořád ještě žije. Děláte si ze mě srandu? Jak může pořád žít, teď mu ubírám tolik? Ne. On je strašně silný, tyjo. O, vidíte ty srdíčka? Jak mu to ubírá tolik srdíček a on stejně žije? No tak to ne. Já si musím rychle tady nasadit bedrockový armor. Tak jo. A sakra, tak ten má neskutečně hodně životů, protože jsem mu ubral už několik tisíc hápeček a on stále žije. No tak, pojď. Doufám, že tohle vyhraju, tyjo, nevím, kolik má životů. Já mám jenom 20, tyjo, a on tady má nevím, kolik tisíc. Asi hodně. Ještě jsem dostal tady tenhle ten meč, nevím, jak bych to zvládl bez něho, tyjo. Bez něho by to určitě nešlo vůbec, protože to bych ho nezabil nikdy. Co, on je pořád ještě, on má ještě pořád tolik životů? Děláte si ze mě srandu? No to snad ne. Tak nevím, jestli ho vůbec nikdy porazím. Ale určitě je to nejsilnější mob. Ten kvíz měl pravdu, protože tady tohle je neskutečné. A připravil aj celkem dobrý parkour a dobré bludiště. Nevím, kdo to tady teda pro něho stavěl, pro tuhle hrobku, ale bylo to celkem zrádné.
Každopádně naštěstí jsem to zvládla, dostal jsem se až sem, ale teď nevím, jestli porazím toho Herobrina. On tady byl zakopaný nějakých 1000 let nebo jak dlouho a teďka vylezl a vypadá to, že je v plné síle, což není pro mě vůbec ideální, že jo. Ale no tak, neříkejte mi, že má ještě tolik hápek pořád. Že jak jsem mu ubral, podle mě jsem mu ubral už, nevím kolikrát jsem ho hitl, ale možná, že jsem mu ubral už tak 50 000 životů, což znamená, že má mnohem, mnohem víc životů. Podle mě bude mít takových 100 000 životů možná i, což je neuvěřitelné. Nevím, jak tohle zvládnu a možná, že se mi i zničí armor do té doby, což by rozhodně nebylo vůbec dobré. Takže jak to uděláme? No tak, prosím, doufám, že už každou chvilku nějak umře nebo něco takového. Ještě, že ten admin sword má nekonečnou durabilitu, takže se mi ten meč ani neničí, protože kdyby se mi ničil, tak to už bych byl asi mrtvý dávno. Každopádně, jak je na tom můj armor, zatím v pohodě. Ten bedrockový se naštěstí neničí vůbec, ale ten zbytek toho armoru, ten diamantový, se bohužel ničí celkem. Au, dobrý, jdu trošku tady. No tak, pojď, kolik má ještě těch životů? Já už ani nevím, kolikrát jsem ho trefil. No tak, pojď. Tohle už musíme dát, to mi neříkejte, že má tolik životů. Tak ten má určitě 100 000 životů. Nebo nevím, kolikrát jsem ho hitl, tyjo, ale schválně by mě to zajímalo, kolik má ještě životů. No tak, děláte si ze mě srandu? Já jsem ho právě zabil. Podle mě měl rozhodně 100 000 životů, můžete si schválně tipnout do komentářů. Každopádně, co tady skrýval, tyjo, určitě tady měl nějaké speciální tajemství. A je tady obsidiánová česka, což vypadá hodně, hodně zajímavě. Takže jsem zvědavý, co tam bude. Takže jdeme to otevřít rovnou a to si děláte srandu, tak to určitě za to stálo, protože tady máme nějaké speciální hvězdy, 38 tady těchhle duhových hvězd. Tyjo, uvidíme, co s tím budu dělat. Co tady máme dalšího? Máme tady tyhle gemy a potom tady máme nějaké stavky, což nevím, co dělá. Jo, tohle je nějaká endermanská, tohle je nějaká sněžná, tohle bude ohnivá asi, že jo. No, vypadá to tak, nebo něco takového. OK, tak to jsou různé takhle elementy. Jsem nečekal, máme tady nějaké peníze. To je taky hodně cool. 12 tady těchhle bankovek. Tak jo, máme tady ametisty. To taky vezmeme. A máme tady hodně speciální meče. Tohle, tenhle dává třeba taky 1001 a tak damage. Takže to jsou speciální meče, jako bylo tamto. A máme tady i krumpáče speciální. No takže já jsem teďka doslova neporazitelný, když mám tady tenhle ten herobrinský loot. A máme tady i tyhle krumpáče, třeba tady tenhle ten TNT pickaxe je docela cool, protože dělá takovéhle výbuchy, tyjo. To je docela insane, to se určitě hodí. Potom tady máme ten magma pickaxe, ten teďka nevyužijeme samozřejmě. Každopádně máme tady ice pickaxe. No a máme tady tyhle ty super meče, takže já si myslím, že tohle bylo ty úspěšné docela dost. Tak jo, každopádně já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like a odběr se zvonečkem, pokud ještě nemáte a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím čau.